Kdysi dávno, hledáte dokola. No dobře, byly 4 hory, 5 lesíčků, menší říčka, malé pole. Byla nádherná země a v ní oblast zvaná Čistotín. Nad touto zemí měla vládu Bílá Čistinka. Ta svým půvabem a přívětivým chováním vedla k ohleduplnému vztahu k přírodě a k lásce ke své zemi. Tady je tak krásně. Ptáci krásně zpívají. A jak hezky to tu voní. Podívej. No to je dneska mládež. Nedaleko Čistotína byla vesnička zvaná Popelnice. Všichni si pod názvem Popelnice představíme to nejhorší, ale všechen odpad zde měl své místo. Papír, plast, sklo, směsný odpad, nebezpečný odpad, to vše se zde třídilo. Byly na to takové velké popelnice. V této vesnici žil také dědek Paďoul. Nikdo mu jinak neřekl, protože měl doma hrozný nepořádek. Často, když se doma nudil, chodil škodit i nám. A podívejte se, co tam dělal. Ale, Flegrovi zase dneska uklízený. Tak to přidám. Něco na pití, na jídlo. Uklidím podle svého. A jak je to u vás, děti, doma? Jako v Čistotíně nebo jako v Popelnici? Čisté. Máte to čisté, jo? Vážně? I pod posteli? My nemůžeme, my máme obrovský pokoj, takže a hodně si hrajem, takže to trvá chvilku, hodně dlouho, než to uklidíme, ale obor. Jednoho dne se lidi naštvali, protože dědek Paďoul měl hrozný nepořádek ve svém domě. A tak ho vyhodili z vesnice. No a kam myslíte, kam šel? Ne, šel do Čistotína. A teď se podívejte, co tam bylo. Ahoj, já to také tady. Tady je krásný strom. Tady si dneska dřívnu a naskočím se. Tak, tady máme. Vidím. A teď tam ti do centru. Dobrý člověče, vítám tě v našem kraji. Jak se jmenuješ? Nevím. Přeci každý strom, každá květina, každé zvíře má své jméno. Já jsem Bílá Čistinka. A jak tobě doma říkají? No, naposledy na mě volali ty čurbesníku, ty přivandrovače, běžovku, ty přišel, ty smraďochu. No, ani kamarádka masačka tak neschodím, tak co proti mě mají? No, některé píkavky a mutomorky voní teda lep. To možná jo, ale když si děti přišli na trhat jablíčka, tento krásný strom, tak se mi kláněli a zdravili dobrý den, pane Paďoul. To bude asi mé jméno. Tak to je dobrý den, pane Paďoul. Vítejte v našem kraji. Přesto, neměl byste si tady trošku uklidnit? Ne, už mě ne, mám hlavu si dát pár. Nedělej to, si tě postihne trest. Už jednou padní pochod. Dobře, dobrá, že mám dělat to nebudu. No, proto. Pamíra hříchu jste právě naplnila, když si to bylo. Co? Já? To ona. Ještě lžeš, zavolala na tebe ruce tady. No boj. Halo, je tam Lucifer, tady z Belžnebu, máme tady dalšího hříšníka. Co se tady stalo, děti? No povězte mi. Tady pan Paďoul. On tady pan Paďoul, co tady dělá? Já vás neslyším. On dělá bílé žralky a obloua. Jo, dělá. Co se tady stalo, čerti? Otazoval odpadky, hnul v lese, zazvanil krajinu, lhal, kdo si špatně koval. Je dobrá hra, dětku? Možná trochu. Půjdeš se mnou do pekla? Ne, jenom to ne, prosím, ne, nechci ho pekla. Udělám, co můžu, prosím. Odpustit ti může jenom ten,
Zdenku musí les mohl spálit. Čistěnko, pomoz mi. Já jsem tě varovala, paní Uriele. Teď tě trest nemine. Proto si jsem povolala své první pomocníky a my Jo, a my jsem to dobře poslouchej, co máš dělat. Vidíš to od paní Ura. Kdybychom dětka od Paďura naučili třídit odpad. Jo! Naučíme děcka, naučíte ho? To dáme, naučíme ho to. Dobře, takže zůstaňte tak a my vezmeme věci a přijdeme k vám, jo? A příliš. Ne, to ne.